Zdravím vás, dámy a pánové, u dalšího videa. Já vím, že po dlouhé době, ale jsem zpět. Každopádně, začínáme trošičku ve více smutnějším duchu, což jsem samozřejmě úplně opět nechtěl, ale jestli už jste trošičku to zaregistrovali nebo ne, ale myslím si, že spíš ano, protože ten člověk je velice oblíbený. Bavíme se o Morim, jo, který vlastně z Vetu sem kdysi natáčeli Medlipsy, reakce na Medlipsy, které byly opravdu úžasné, jmenovali se Morves, jo, tak to nepochopil, tak Mor jako Mori a Ves jako Ventus, jo, ale okej, tak, nebo Ventus v tomto případě, sorry, tak Mori se bohužel rozešel s Míšou, což samozřejmě je velice smutná a zdrcující zpráva. Každopádně tohle video je čistě k tomu, aby jsme si ujasnili celou tuhle tu situaci, čemu vlastně došlo, proč k tomu došlo a podobně a podobně. Mori k tomuhle udělal zvlášť video zvaný Ask, takže jdeme se na to společně podívat a jdeme zjistit, co za tímto rozchodem skutečně stojí. Prosím, pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého z pití, případně k snědku a můžeme začít. Mé jméno, jak už jistě víte, je Frajer. Ano, vás zdravím vašeho videjka, dneska je to poprvé Ask video a jsou to už vlastně 3 roky, co natáčím na tady ten YouTube kanál a ani jednou jsem nedělal žádný Ask video, kde byste se mě mohli zeptat. Napsal jsem tudíž na můj Instagram, který máte v popisku a teď vám tady vyběh na obrazovce. Jsem se vás zeptal prostě na otázky do videa a vy jste mi tam napsali, takže teď si jdeme zodpovědět nějaký vaše otázky, ty nejlepší perly, co tam byly. A samozřejmě i nějaký vážné otázky a tak dále. Když se vám tady ten formát bude líbit, tak třeba můžeme udělat nějaký stream, třeba každý druhý pátek v měsíci, kde si sedneme tady třeba u mě na gauči, já si dám drinčík a můžeme si popovídat s chatem na mém Twitch kanále, tady mám když tak vyskočil odkaz. A budu se taky rád, když si koupíte můj merch, plavky, šortky, tílka, ručníky a ještě jsou tam klíčenky, léto je v plném proudu a měli byste se na to podívat. Jdem na otázky. Můj moderátor Perník se mě ptá, kdyby si musel mít sex s 2 holkama, kterým je dohromady 30, jaký 2 věky by si vybral? Já jsem jako přemýšlel, jako jestli vůbec mám nějaký normální lidi na Instagramu, který mi napíšou krásně normální věty, na který by otázky, ne věty, na který by mohl normálně odpovědět a... No tak jako, když se to vezme kolem a kolem, tak to je velice záludná otázka, jako jo. Ale kdyby to chtěl Mori jako savenout, jo, tak... jako já nevím. On je plnoletej, ok? Všichni, co jako natáčíme trošičku ty vážnější obsahy a snažíme se být takový ty, tak vesmě jsme jako plnoletí, ale jsou i takový, co jsou jako mladší. A jelikož tady v tomhle státě je sex povolen od 15 let, tak kdyby řekl, že obě holky by museli mít 15, tak by to relativně z hlediska zákona mohl mít savenutý. Každopádně jako... Já si myslím, že sex by měl být normálně od 18 let. Si myslím já, že první sex byste měli mít v 18. A tady jako toto, kdyby tam bylo trošičku vyšší číslo, tak je to jasné, že si to zvolíte schválně tak, aby obě osoby měly nad 18 let. Ale kdyby jsme to měli brát vážně jako z hlediska toho zákona, tak spíš jako 15 za 15. Nicméně Mori má relativně dobrou náladu, takže si myslím, že nějaký jako ten... rozchod s Míšou asi vzali v pohodě, což je asi to nejlepší, co se může v rozchodu stát, když to obě strany vezmou v klidu. Horší je, když jedna to bere jakože úplně v pohodě, však co se stalo, a ten druhý jako se jde pomalu, nechci to tu říct na YouTube, bo YouTube má to slovo rád, takže jako asi tak, jako jo, ale chápeme se, tady jde prostě o ten princip, kdy on vlastně odpovídá na ty otázky, takže já jsem fakt jako zvědavý, k čemu vlastně dospějeme. To video má zhruba 14 a něco, takže snad najdeme někde tu odpověď vlastně na název tohoto videa, tedy rozchod s Míšou, který je vlastně tématem i našeho videa jako takového. Jdeme dál. A fakt jsem si myslel, že mám, ale prostě asi ne. No tak jako, kdybych to vzal teoreticky, že kdyby ta ženská byla těhotná... Ne, A teď už jsme se do toho samozřejmě úplně opřeli a zamotali a tady je přesně ten bod zvratu, kdyby měl Mori vypnout video, vymazat obsah a dělat jako, že nic v životě nenatočil. V pořádku. Tak 2 patnáctky, ok, 2 patnáctky, nebudem, ok, stop it. Jakub Destro píše.
Kámo, já teď mám samý idioty. Mám otázku. Píšu jí sem. Miluju vás, ahoj, hezký den, dobrou noc, pac a pusu. Ty jsi byl debil! Postavený? Ty, jak se ho tady mám postavit, vole? To je nereálný ho tady takhle postavit nějak normálně. Český youtuber se to snaží postavit, hashtag šmo. Pane bože, to je bomba, ty vole. Ještě ta kolonka přeložit, tvoje máma, no. Stop it, please. Stojíš? Vypadáš docela i pevně. Dobrý, nice. Hume, jestli z toho něco uděláš, ty čvoráky tady, to co jsem tady řekl, tak já tě nové nenávidím. Simon podtržítko sus1 mi napsal, jsi gay. Bez otázníku, prostě jsi gay. Tak, tyk! Kolik orientačně tě stál mb? A co je to za mb? A jak dlouho ho máš? Jakože mobil? Pokud si myslel telefon, co mám tady teď v ruce, tak je to iPhone 13 Pro Max. Kolik stál? Můžeš se dojít podívat na Google, stačí si to vygooglovat, když jsem ti to teď řekl. A mám ho asi 4 měsíce. Ale jinak jako nevím, co by to mohlo jinýho znamenat, to MB. MB. Od kdy znáš Cukýho? Od té doby, co jsem ho poznal. Já mám začala zametat tady venku. Bej se podívat, jestli náhodou tamhle třeba dolů pod potuček. Nebo si mám zavřít okno, aby si mohla zametat? Ne, dobrý, tak kolik skončíš, aby mohla... No až to dotočím, že jo? Ve 4 ráno, v kolik skončíš? V pořádku, Mori, v pořádku. Ve 4 ráno točit videa, to je dle mého gusta, tohle vůbec netočím ve 4 ráno, úplně v klidu. Ne, máme aktuálně 14.54, venku je úplně deštivé počasí a nedá se nic. A jelikož kamarádi teďka aktuálně v tomhle čase ještě většinou moc ty hry nehrajou, nebo respektive jsem jim nepsal, bo jsem strašně línej, tak jsem se rozhodl si natočit pár videí dopředu, protože teďka jako to mám tak, že budu upřímně v těch vedrech, tady v tomhletom se nedá prostě. A klimatizaci nemám, jestli mám říct tohle, takže jsem využil prostě, jak se říká, toho počasí a točím si videjka, dokud mám ještě čas a dokud nejdu hrát hry s kámošema, protože k tomu se bude vázat potom další videjko, takže nebudu spoilerovat, je tady ještě jedna věc, proč si tohle všechno můžu dovolit, ale přemýšlím, že to video vyjde zvlášť, takže nechci spoilerovat, ok? Jdeme dál. Možná, že jste neslyšeli náš rozhovor. Ne, vůbec, to hrozně znervózňuje, když já slyším nějaký hluk a úplně mi to znervózňuje. Další otázka od Daniela. Jakou máš rád pizzu? Teplou? Jak by se stal tak, jako by salámovou, ale... Chápeš. Máš bratra nebo sestru? Jestli jo, plz řekni jejich jména. Kolik ti je let? Kamo, tak jména nebudu říkat, samozřejmě jako trošku logiky do toho, ale jinak mám 3 sestry a bratru mám přesně žádnýho. A mám 3 ségry a všechny jsou dost starší nežli já, takže já jsem prostě byl omyl. Já nevím, jak to jinak jako říct, prostě jsem byl omyl nejspíš, jakoby... Já jsem byl omyl. Dokážeš si představit, že ta jeho mama tam prostě ve 4 ráno zametá a borec za dveřma. No, jakože mám 3 ségry, jako víš co, takže já jsem byl asi omyl. Jako, ta matka musela vypadat nějak takto. Protože moje ségry jsou ode mě, všechny jsou ode mě asi tak 10 let. Proč každý týden měníš barvu vlasů? Kdo ví, jestli ne i penisu? Tak já to tady mám nervy. Jedna. Co si děláte, kozy, to ne. Teď udělám gesto, Morio, takhle si chytnu ten mikrofon ze spodu, jak on drží telefon, takhle dám tu ruku a... Ty vole. Jedna kloudná otázka, prosím. Kolik máš let? 21. Výborně. Moment. Je 5. On to točil 5.7., což je vlastně dneska, ano, to vyšlo dneska to video. Mori má 21 let, on je mladší než já? Tak to si děláte, kozy, tak to jsem nevěděl a to Mori ho znám celkem. Ty blaho, okej, tak jakože neznal jsem jeho věk, jo, já jsem s Morim hrál fakt jenom pár her, ale... Toto jako, to jsem nečekal, že by Mori byl jako mladší než já, jo? OK, dobře. Za mě super.
Jak tě napadlo dělat YouTube? Na to mám nádhernou historku. Není to historka. Dneska všichni youtubeři, influenceři, tiktokeři, streameři začínají kvůli tomu, že obvykle 95% lidí, co začíná teď momentálně dělat influencera, já to tak, to slovo tak nenávidím. Já tak ne. Jdou vidinou toho, že budou hrozně bohatý a nebudou dělat moc práce. Tady těch lidí se neujme vlastně skoro nikdo, pokud nemáte nějakou tu špetku toho, jako třeba má Adele, že chápeme, jak to myslím. Ale já jsem začal kvůli tomu, že jsem chtěl vlastně zbalit holku. Jo? Na tomhle kanále, co teď točím, tak jsem vydal svoje první video. Takže dámy a pánové, já vás vítám. Před několika lety a chtěl jsem na to vlastně zbalit holku, že jednou si dám na Facebook, že budu mít prostě 1000 odběratelů, což jsem tehdy udělal a vlastně nikoho to vůbec nezajímalo. A pokud se ptáte, jak to dopadlo s tou holkou, nějak. Takže, jo, takhle. To byl tak hezký sestřih a bohužel je to realita, takže tady se cítím. Začala moje YouTube kariéra. Chtěl jsem zbalit holku na to, že jsem slavnej. Jo. Kolik je 5 minus 2 krát 6 plus 3? Kámo, co to je kurva za otázky do píče? 2x6, 12 minus 5 je 7, takže 10. Plánuješ si znova obarvit hlavu? Ale teď vypadám dobře, ne? Ne. Plánuju, ale nevím zase kdy. Už jsi se někdy posral? V žádném případě. Nikdy jsem se v životě neposral. Nikdy. Ani když jsem byl v Tesku, ani když jsem byl v Albertu. Teda v Albertu vlastně jo, tam jsem se posral jak dobytek. Ale jinak jsem se nikdy neposral. Pokud nevíte, odkud mám tady tu hlášku, nebo to, co jsem teď řekl, tak já mám hrozně v oblibě jednoho pána na TikToku, který dělá tady ty TikToky. Prdíte v Tesku nebo v Albertu? Proč bych měl prdět v Tesku? V Albertu jo, tam prdím na milion, ale v Tesku teda určitě ne. Líbali si? Prosím. To jako fakt reálně někdo na TikTok dělá, jako já vím, že TikTok je bordel, jo, že tam prostě jako tam, co se děje, to nemá období. Ale tohle tam fakt je, jestli jo, napište mi to do komentu, jako jestli tam... Dobře, okej. Okay. Dobrá. Ty chlapa? No samozřejmě, že jo. Já nikdy se nelíbal chlapa. Pokud to neberete tak jakože jazykem a tak dále, jakože chápeš, normální líbání, ale pusu, tak to jsme si dali jako s chlapem, že jo, tak když jsme byli opilí, nebo když mi dal Kelvin pusu, nebo když já jsem dával Kelvinu pusu, nebo něco takovýho. Normálka, ne? Dan píše, pozor. Dáš mi unban, už jsem se poučil, že nemám spamovat. No jo. To jsou takové ty klasické prostě otázky, kdy jako jsou lidi, kteří pokládají ty otázky fakt vážně, že vyloženě jako vám položí otázku, která fakt jde na ní prostě smysluplně odpovědět. No a pak máte takové ty neotázky alias věty, které absolutně nedávají smysl. No a pak je to ještě zvlášť ta kategorie, což jsou malí kidi, kteří prostě prosí o unban případně nebo něco, jak už tady bylo vidět, jenom proto prostě, aby se nějakým způsobem zviditelnili, což je samozřejmě totální kravina a je to to nejhloupější, co můžete jako udělat. Já už jsem tady z tohoto třeba jako vyrostl. Já když jsem začal dělat ten YouTube jako takový, tak ano, byl jsem vtíravec, byl jsem prostě takový, že jsem se snažil těm YouTuberem vyloženě nacpat do prdele. Jo, já to tu řeknu na rovinu. Ale pak jsem pochopil, že to, abyste byli případně slavní nebo nějak zviditelnění, to musíte mít vy sami na to nějaké ty ambice a podobně. Já jsem to teda udělal tak, že jsem šel sám za sebe. Dal jsem si masku prostě, dal jsem si takovou tu filozofii, že tady je nějaká postava frajer, která vystupuje na YouTube, jak už jsem to řekl v několika těch videích. A já si prostě jedu svoje. Když se to někomu nelíbí, tak se to někomu nelíbí. Když se to někomu líbí, tak se to někomu líbí. Pak jsou to ti neutrálové, což je asi ta nejlepší skupina vůbec. Takže asi tak. Já si prostě jedu svoje. A nejlepší na tom je, že já až skončím na YouTube, ať už to bude kvůli práce, ať už to bude případně kvůli holky nebo něco, tak se nikdo nikdy nedozví, krom mých nejbližších přátel, kdo vlastně jsem byl. A pak už mi to úplně jedno. Takže tak nějak, no.
No jo, ty lidi, co mají u mě na Twitchi ban, tak buď si můžete zažádat o unban, a pokud vám nepřijmu unban, tak je to váš problém, pak už máte navždy ban a musíte buď dát donate nebo si založit druhý kanál, kde už se budete chovat normálně, ale jinak už máte bohužel smůlu. Jak dlouho se dělá hasičský sport? Já jenže se to taky dělal a hrozně mě to baví. OK, hasiče jsem, jakoby nikdy jsme to nedělali tady sportovně u nás, ale hasiče jsme asi běhali 2-3 roky si myslím, 2 roky, nebudem přehánět, 2 roky jsme běhali hasiče, když tady mám někde hasičský mundur, nevím, bych ještě možná někde našel, ale jinak jsme běhali hasiče 2 roky a pak už jsem se na to vykašlal, protože jsem prostě líný hovado. Líbal jste se někdy s nějakým klukem? Kámo, co to je kurva za otázky furt, halo? Co to je, kámo, ale to je furt? Co pak vypadám, jakže jsem teplej? Možná, že tak vypadám, ale ne, nejsem. Kdyby si byl gay, koho by si bral z Kicks Crew kromě Kelvina? Kámo, tak to je hrozně těžký, ty vedeš, ne Kelvina. No tak kdybych jako... Dobrý save. A vidíš, Kelvine, vidíš to. A proto mi nedělá problém pro tebe dělat grafiku ve stylu sexuálního nějakého tématu, to je to slovo. Protože jak třeba teďka s tím dětskem, jo, já když jsem prostě přemýšlel, jak to spojit s nějakým tím pedofilem a toto, tak s Randym, když jsme to pak následně probírali na tom Discordu, tak já jsem ti udělal tu grafiku a řekl jsem, prostě s Randym jsme byli na tom Discordu a teď já říkám Randymu, hej, jako sorry, ale tohle nemůže u Kelvina projít a on, hej, to ne, asi udělají jinou, říkám, víš co, já mi to z prdele pošlu. Tak jsem to Kelvinovi poslal, no a je to na YouTube normálně, Kelvin prostě řekl, že jo, že to je super, že to je cringe jak hovado, jo, a jako pomohlo to, fakt to pomohlo, takže já se nedivím, že Kelvin a Mori by jako byli takhle k sobě srovnávání, jako to, ty vole. Když jsi neměl jako vybírat, tak já nevím, tak asi Davíka. Pozor, tak tohle to je záludná otázka, jakoby možná, že byste se mohli kouknout do komentářů a odepsat mi na to, protože já nejsem schopný tady toho člověka vůbec odhadnout, co vůbec napsal. Kolko kilometrů schudneš, ak vyjdeš Mount Everest? Pozadu, hore nohami. Ak to Sagan zlyžoval za 3 asi minuty. BTV Borec se jmenuje Nemám nápad. Myslím, že tam mělo být Nemám mozek. Jak vypítás morí. Oh. Měl jsi trojku? Jo, na vysvědčení jsem měl několik trojek. Já vím, že jsem neptala, ale jako pokud myslíš jako trojku jako ve škole, tak ano. Pokud myslíš v reálu, tak ne. Bohužel. Tohle je fakt otázka, kámo. Jaký máš názor na to, že Technoblade zemřel? Jaký na to mám mít jako názor, ty vole? Jakože legenda umřela, F do komentářů, no. Jako... Dobrý lidi umírají a svině jsou furt tady s náma. Kde přesně bydlíš, ulice Plz i číslo popisné? Tak na takovou otázku asi odpověď nedostane, nicméně tam k tomu, jak Mori řekl, že vlastně dobří lidé umírají a svině tu zůstávají. Souhlasím. Souhlasím, tenhle point je opravdu smutný a je to realita, bohužel. Ale jakože už jsme skoro v 9. minutě a já furt nevím, jak to dopadlo s Tomišo, takže prosím odpověď Mori. Proto to jsme. Takovýhle lidi přesně mají u mě na Twitchi permaban. Kolik centimetrů má cuky? Myslím, že 146. Jel si někdy na koni, ty kokot. Nikdy. Jo, vlastně jo, jel se. Pokud se počítá poník, tak jsem jel na poníkovi, když jsem byl malej. Ale na koni jsem v životě nejel. Ale na poníkovi jo. Máš rád drogy, alebo chleba. Jasně, že drogy. Jaký byl tvůj největší trapas na veřejnosti? Asi bylo to na jeden trapas ze školy, což jako můžeme to brát jako veřejnost. Byli jsme tehdy na předvánoci, se dělá takový to, že některý žáci se zvednou ze svých komfortních zón a jdou ostatním žáku převíst, co si za ten rok naučili, jakože zpívají nebo hrajou nějaký různý nástroje. No a my jsme tam šli, 2 třídy nebo 3 jsme tam byli třídy, dejme tomu 60 dětí. A seděli jsme tam a s kamarádem jsme se sadili, nebo nevsadili, řekli jsme si, kdo roztleská dáv, jinak pokud se na to zden dokoukáš, tak zdravím tě, podle mě je to můj jeden z největších trapasů. A vsadili jsme se o to, kdo roztleská dáv první, že ano. Takže už to pomalu uzasínalo, tam děti zpívali, naši spolužáci zpívali a už pomaličku klesali. No a my oba dva se Zdeňkem jsme začali, já začal tleskat první hrdě, no. Jenže to nebyl konec a
Bylo to pěkný, jo. Jako fakt hlasitě jsme začali tleskat, hrozně hlasitě. Kámo, to bylo fakt hrozný. Teď si představte, že těch 60 lidí plus učitele se na vás všichni koukají. Můj kamarád, co tam zpíval, tak se začal smát, jaký jsme kreténi. A my jsme oba dva se Zdeňkem jenom tak jako seděli a říkali, ty pičo, to znamená. No a od té doby už jsme nikdy tady tu sásku nedělali a... Kolik má Davel dětí ve sklepě? Nekonečno? Za kolik může Davíkovi prodat fotku kotýnčku mojí učitelky? Kámo, za nesmyslnou částku, myslím, že tak aspoň 10-15 káček. Zkus to prodat. Máš rád své fanoušky, faninky a jak dlouho si s Míšou, jsi skvělý youtuber a streamer? Tak, na této otázce se chvilku zastavíme. Mám rád. Teď to přijde. Protože už tam bylo téma Míši, takže teď to přijde. A teď se dozvíme, doufám, už konečně, 11. minuta, že jak to teda mezi váma je, proboha, protože jak Mori řekl, že se nad tím trošku pozastaví, tak už doufám, že teď se dozvíme tu pravou odpověď. Rád svý fanoušky a faninky, protože samozřejmě dělají mi moje živobytí a vlastně jsem díky tomu nadšenej a šťastnej do života a můžu dělat to, co mě baví a zase můžu bavit vás a dělat vám taky lepší den. Jak dlouho si s Míšou? Tak s Míšou jsem byl 3 roky, kolem 3 roků, ano, slyšeli jste, byl, protože jsme se s Míšou před měsícem rozešli a tak. Není to asi téma, který bych tady nějak rozpitvával, s Míšou jsme se samozřejmě rozešli v dobrým. Zůstáváme kamarádi, pokud se ptáte, jestli spolu budeme natáčet, tak ano, budeme spolu natáčet. Máme s Míšou velice dobrý vztah, takhle, když jsme se rozešli. A nechceme naše kamarádství utnout. Budu moc rád, když se v tom lidi nebudete vůbec pitvat. Nechtěli jsme to ani dávat na veřejnost, když jsme se nějak rozešli, ale bohužel náš vztah je veřejný. A moc dobře všichni víte, že jsem měl přítelkyni Míšu. A tak si myslím, že je dobrá věc vám to říct. A byste to prostě věděli. A život jde dál, asi nevím, co na to víc říct, prostě jedna kapitola skončila. Já asi můžu tady jenom Míše poděkovat za úžasný 3 roky, co tady se mnou byla, protože byl to zatím můj nejlepší vztah, co jsem měl. Mrzí mě, že to končí, ale s Míšou jsme si prostě nerozuměli a je to lepší ukončit dřív než pozdě. Jo, je rada pro vás. Pokud si nerozumíte ve vašich vztazích, je lepší to ukončit dřív, protože aspoň ať toho člověka máte u sebe nadále, než abyste se s ním přestali úplně bavit. Budu moc rád ještě jednou, když to nebudete nějak rozebírat, nebudete nějak pitvat, je to naše věc a takhle jsme se rozhodli. Převážně tady to video jsem dělal hlavně kvůli tady té otázce, protože jsem věděl, že tady ta otázka tam někdy nastane. Chtěl jsem na ní odpovědět, hodně lidí se teď ptali, proč to, právě z důvodu toho, teď moc nevycházely videa, moc jsem nestreamoval, takže doufám, že to všechno pochopíte. Já teď, když na tady video koukáte, tak za pár dní jedu na vodu, takže teď taky nebudu streamovat, nebudu moc natáčet videa, ale jakmile se vrátím po vodě, tak tohle se rozjedem a vrátíme všechno do starých kolejích a doufám, že na mě nějak nezavřete, nezanevřete na první pokus. Pokud byste chtěli, abych udělal jinak tu sérii na Twitchi, kde si s váma takhle budu povídat, třeba celý večer, jednou měsíčně a tak dále, že se tady sedem na gauč, dáme drink, budu si jenom povídat, tak určitě mi dejte vědět do komentářů. A to je všechno. Mějte se krásně, užijte zbytek dne, kupujte můj merch, to je to nejdůležitější z tady toho videa. Ten merch, OK? Máte jako první odkaz v popisku, tak ho odebírejte. Kupujte. Mějte se krásně, sledujte mě na Instagramu, na Twitchi. A zdar. No. Tak, OK. Ne, tak samozřejmě, Mori, my tohle velice chápeme, já se v tom pitvat prostě nebudu a jsem rád, že jste udělali to, co jsem řekl už na začátku, že v tom dobrém, takže
vás dva jsem měl už dlouhodobě jako vzor, že prostě ten vztah je úžasný a mrzí mě, že to tak dopadlo, ale na druhou stranu klobouk dolů, že to dopadlo až takhle dobře a že to berete dobře. To je opravdu úžasné. Já se v tom nebudu pitvat, určitě ne, protože dodržím to, co ty chceš, jo, takže nebudu to tady rozebírat. Jenom bych to chtěl teda tady takhle hezky uzavřít i v tom našem kolektivu tady mezi všema. A já si myslím, že jak říkáš, tohle by mělo být u všech vztahů, že prostě zavčasu utnout. A co se týče vztahu jako takového, tak to bude téma dalšího videa, které na to se budu muset trošičku více psychicky připravit, protože se mi o tom nemluví zrovna dvakrát nejlíp, ale asi už chápete, o co jde. Každopádně my se sejdeme v dalším videjku určitě. Já to teďka se snažím tak nějak rozkouskovat s těma videama, ať to dává trošičku i smysl. Teďka vyšla Letná pičovinka, krásný song, prostě vibe úplně mua. Jo, já jsem na to hned udělal Buzz Boosted verzi, včetně Nightcore klasika, jo, ještě abych to neudělal. Takže si to užijte, pouštějte si to v létě s kámošema venku, protože to je fakt bomba. No a já se na vás budu těšit opět v dalším videjku a loučím se s vámi v tuto chvíli samozřejmě. Mějte se hezky a hlavně ve zdraví. Čus.